Dobrý večer. Doufám, že máte v ruce vsazený tiket s vaším šťastným pěticíslím, protože dnes losujeme hru Sazka Mobil Šance. Je 5. října a hrajeme o jackpot 380 tisíc korun. No a pokud jste si šťastnou simku pořídili až v podzimních dnech, dostali jste od nás i krásného Sazka Mobil Draka. Toho můžete získat i na Drakyádách. Dvě už máme za sebou, jednu ve Velkém Meziříčí a jednu v Sychrově. A my se teď můžeme podívat, jak jsme tam měli živo. A pokud byste se taky chtěli připojit, vymalovat a pouštět draka se Sazka Mobilem, máte ještě příležitost. A to 10. října na Drakyádě v pražských Letňanech. Teď už se díváte na internetové stránky, kde se dozvíte víc podrobností o drakiádách, anebo si taky můžete vyzkoušet naši online hru Jak udržet ve vzduchu draka. Jestli jste opravdu hraví, zkusíte ještě jednu soutěž, kterou jsme si pro vás připravili. Vymalujete si Sazka Mobil draka, nebo si vytvoříte s motivem šťastné simky svého vlastního, toho nám vyfotíte a pošlete na web. Pokud získáte hodně hlasů, odměna vás nemine. Hrajeme o plyšáky a hlavně mobily. Teď už je ale čas na losování a připomínám, že ve studiu jsou teď se mnou státní dozor i notář, kteří natažení čísel dohlížejí. A v prvním tahu Sazka Mobil Šance padla tato čísla. 750, 70. Jdeme na druhý tah. I v druhém losování máte šanci vyhrát nejméně 380 tisíc korun. A tažena jsou tato čísla. 943, 88. Dnes nám padl jackpot a výherci patří obrovské gratulace. Budu se na vás těšit první pondělí v měsíci, nezapomeňte si dobít a vsadit. Už vám přeji hezký večer.